takže dnešní trénink byl ze začátku jako podobný, jak děláváme s nimi obyčejně, bylo stříčka, pak jsme si zastřílali. Potom jsme měli nějaké přeskakovačky různé, sprintíky, fotbálek byl, střelba. Trénink se mi zdá, že byl celkem jednoduchý, na druhou stranu jsem byl moc rád, že tady můžu v Hruškách takový trénink absolvovat, protože kluci to pojali značením. Pocit je super, trénink se mi moc líbil. Takových výstrojů. Každopádně jsem tady našel jednoho střelce, který v té střelbě byl, řekl bych, velice nadstandardní a celkové nasazení toho mužstva v podobu té hry, takže jsem velice takový nadšený z toho. První. Bylo to konečně něco jiného. Spokojenost. Celkem dobrý, jako takový trénink se nevidí jen tak za čas. Takže super, no. Poprvé konečně spotění. Super, vynikající. Boží. Je to úplně něco jiného, než to máme, ty tréninky, co máme my. Tak určitě je to poznat, takové lepší je to. Určitě jsme si zatrénovali a spokojenost. Tak projekt Kupujeme za fotbal bych určitě doporučil všem. Je to příjemné zpestření vlastně tady pro nás amatéry. Máme možnost si zahrát s ligovými fotbalistama a je to fakt zážitek. Ten projekt se mi líbí, určitě bych doporučil každému týmu tady na Jižní Moravě i jinde. Je to super zážitek.